Čauky mělky nezadé lidi, zdraví vás Inade a vítám vás u flashbacku z roku 2015. Přesně jak jsem říkala, že až bude to 12. května a už mi těch pár hodin bude 18, tak akorát to přesně tak vyšlo. Před 7 letama, věkově sice tamto video nebylo dané před 7 letama přesně, ale bylo to prostě ze začátku, kdy mi bylo 11 a měla jsem tak minimálně, teda maximálně vlastně, pět videí. A to jsem tam prostě, když si dal prostě kvíz z domu tisíce dveří. Říkám, jediné, co si pamatuju, je, že je to kvíz z domu tisíce dveří rodinných tancích a vůbec už nevím, jak to vypadalo, vůbec nevím, jak to tady vypadalo, jak jsem já vypadala, co jsem měla na sobě, co jsem tam říkala, jak to celé říkám, vypadalo, to prostě nevím. A já to budu hodnotit takovým stylem, jako prostě si to pustím, nějak to pak zhodnotím a budu to hodnotit tak, jako že říkám v uvozovkách, že jsem nějaká fakt jako youtuberka, bůh ví s kolika miliony odběratelů, říkám v uvozovkách, já vím, že mám 81, prosím vás, tak jako říkám v uvozovkách. A že prostě my jsem nějaká 11letá holka, což teda jako že nejsem já, vůbec to není moje 11letý já, že prostě mi poslala nějaký video, a já tady jakože já zhodnotím, jak pá, jako na tom je prostě. Takže řekněme to takhle. V uvozovkách bude nějaká 18letá youtuberka s milionem odběratelů v uvozovkách hodnotit nějakou úplně obyčejnou 11letou holkou, která v uvozovkách není ona. No čím my budeme používat ty uvozovky, tím víc to bude úplně, že tady o nic nejde. I taky o nic nejde, ale aby to jako bylo nějak řečeno. A teď už se přešoupneme hezky k tomu videu, který tady uvidíte poprvý a naposledy. Říkám, tohle co už víckrát neuvidíte, teda pokud si to video teda pustíte jednou, když si ho pustíte víckrát, tak já jasně, že ho uvidíte víckrát. Tak říkám, jste připraveni vidět ten bizár začátku, jak prostě amatérský, nesestřelen, vůbec nic. Já vím, že se tam nejspíš budou válet už nějaký krámy, co tam vůbec nemají co dělat, říkám, já už nějak tak tuším, že to bude prostě naprosto bizár. Protože říkám, mě to bylo úplně prostě zkrátka jedno a ani jsem to video právě nikdy nezveřejnila. Takže už je to jenom znamená, že asi to moc dobrý nebude, když jsem to ani nezveřejnila. Říkám, vůbec netuším. Tak jo, jdeme se teda na to mrknout, jak to vlastně celý tenkrát vypadalo. No, nedivte se, že jsem na PlayStationu, říkám si, takhle to bude, myslím, pohodlnější. Počítač se mi stejně zamk. A trvá to nějak, když se to upgradeovalo dlouho, než se to restartuje. No, restartuje, říkám to správně. Teda odemkne. Ježišmarja. Zase jiné čítání. Je, já totiž nechci, aby se mi spustilo něco jiného. Ježišmarja, Ježiši Kriste, zastav se, ty se zastav. Jo, kdybys... Já se píšu s malým, kdyby to ten chytrák YouTube nehodu nevěděl. No jasně, už tam jsem. Já říkám, teď pak budeme muset jít hodně do hloubky. Že pak jako to video tam fakt bylo den bůhví kdy ze začátku. Ježišmarja, já se sama bojím, protože já fakt vůbec nevím, co z toho... Vyleze, prostě vůbec netuším, jenom vím, o co v tom jde, ale jinak zbytek. Tak jo, řadit podle nejstaršího. To doufám, že to tam je, to by mě kletlo lapepka z toho. No, tak jsem těch videí zase tak málo neměla. Ty doufám, že jsem to nedala pryč, jako to mě taky dost dostalo. Tady to bude někde. No, teď jsem to přeskočila. Jsem blázen. To nemůžu najít. Tak jsme tady konečně.
Ono to tam přece jenom bylo, ale musela jsem to přednout na televizi, protože prostě tam ty veřejny jsou. Ježiši Kriste, Ježiši Kriste, to je nevím o to, že jsem měla ty brýle, mě prostě úplně to smán šílený. To mě to přece hrozně děl, mě se dělo teď na sebe, takový to, když prostě člověk pomyslí, že já mám prostě 18 a tak koukám na svůj 11letou verzi. No hele, klidnou na to jenom musíš. Trvá to jenom 3 minuty 12, tak klid. To už i ta kvalita, už je ta kvalita, první věc. Mízo, nahoru dům, že tím za dveří rodinná tanečí. Tentokrát to bude pouze z hlavní hry, takže tady mám připravené otázky. A jestli budete chtít odpovídat, tak mi to napište do komentářů. Bude taky video, kde jsou správné odpovědi. Což teda nakonec nebylo, jak jste si všimli, protože vy jste neviděli ani tuto první vůbec. Jo, v odpovědi, napište mi do komentářů. A jak pak, když se krá... Co platí o 11? No tak jsem si nějak asi sekla ve výpočtech, ale... Stejně to vypadá dost jakože... starší než to je. Počkat, malý moment. No tak 12, bože, tak to bylo 6 let, no, Ježíši Maria. Takže už můžu začít číst ty otázky. No, přesně. Za prvé, kolik je v domě osob? Samozřejmě, že myslím jenom živý. Za 5, za B 4, za C 6. Jo, tak počkat, to zkusím já, jak kolik jich tam bylo, takže, no. Tak to vezmeme takhle. Tady se nedá co hodnotit, prostě jako... Už je jenom kvalita té kamery, ten úhel a ten svetr, jak jsem měla na sobě, že mi to bylo prostě nějak úplně šumák v tu chvíli. Tak jo, kolikže tam bylo těch postav. No, jednoduše. Sammy, Amanda, Gabriel, Chloe a Simon, takže 5, jasně, jdeme dál. Jedno upozornění, jestli na to chcete odpovídat, tak se nesmíte na ty videa koukat zpětně. Prostě něco tam fakticky hodně těžký. Tak na druhé. Kde bylo sebráno jablko? Za pečený kozel. Za B pečený bík. Za C pečený vrch. Jasně, že B, protože Ježišmarja. Za třetí. Čím jsme otevřeli Amandy pokoj? Za A notou. Za B srdcem oranžovým. Za C srdcem červeným. A teď jaký srdce to bylo? No červen s notou, tady je to takový spojený, že vlastně tou notou to bylo, když na tom srdci byla ta nota. Minulá dáma byla za A Líza, za B Sára, za C Líza. Co? Za páté. Jakou barvu mnou jablku? Asi Sára, fakt nevím. Za B červenou, za C oranžovou. Tady je tu taky takový spojený. Jasné, že červený. Já myslím, že tuto hravě zvládnete. Přece tam nejste barvu slepí, abyste si pletuli žlutou s červenou. To snad... Hravě zvládnete, to mě úplně takový to dostala, jak jsem to dřív prostě dělala, dneska bych to takhle prostě neudělala, dneska bych to fakt vytuněla, sestřelala, ale dřív fakticky, to bylo vlastně jak tak úplně moje první video, kde jsem tam byla vidět. To já bývalo by bylo, kdybych to tam tenkrát vlastně dala. Tak co, mohla jsem to tam dát, je to zase tak špatně, no, já si říkám, že jsem to tam tenkrát dát mohla. Zatím teda, jako to, sice kvalita nevím, bůh jaká, ale slyšet to bylo a to je přece to hlavní, ne? Možná ta oranžová Joana nebudu vykesávat. Otázka číslo 6. Jak se jmenovala čarodějnice? Za A. Krvavá Alena. Za B. Krvavá Mary. Za C. Krvavá Markéta. Krvavá Markéta. Já jsem říkala Krvavá Mary. Z jakého italského města jsme se dostali v třetím portálu? Benátky, pic. Za A nějaký nápol, nebo jak se to čte, za B Řím, za C Benátky. A tuto byste taky měli vědět, já vám ten nápol jedu, kde jsou asi ty kanály. Za 8. Kolik bylo stejných věcí na obrazu? Za A 10, za B 9, za C 11. No. Většinou je to nějaký číslo, ale prozrazovat je... Asi 10, ne? Vždycky to bývá 10. To studí logicky. Jak se jmenoval rod ve hře?
dála Kesterovi, zavéla Kesterovi, co to je Linka Kesterovi. No tak tady asi nevíte, která by je momentálně... Lancasterovi, prosím tě, to je takový to... Vždyť si to ty tak neděli za sebe hogofobu. Takže 10. Jaké zvíře bylo na skládečce před domem? Za A. Chrlič, za B. Kerberos, za C. Drak. Takže zkuste odpovědět, takže na zda... Chrlič. Ale tohle zase nejsou zvířata, jsou spíš mýtický, zase je chyba slova. No, uvidíme to zase příště. Ježišmarja, ty bogo, ne, ne. Ty krásou, oni tam byly ještě ty, ježišmarja. To nic, přesouváme se zpátky a teď to nějak zhodnotit. Tak, jak pak bych to zhodnotil? Říkám, musíme to brát s rezervou. Bylo mi 12 a ještě jsem zase nenatáčela ani rok a bylo to vlastně moje první video, kde jsem tam byla prostě takhle vidět. No. Vzhledem tomu, že jsem to tenkrát dělala vlastně pro 12 a 13 lidi a možná i mladší právě, tak jako otázky ty si myslím, že byly zvolen vhodně, že to nebylo nějak extra těžké, že to bylo tak na tu věkovou kategorii v pohodě. Co mě asi nejvíc zarazilo, byl ten svetr, teda to zase nejvíc tak ne, a nejvíc mě zarazil ten konec. Tam se válela taška, tam se válely učebnice, to by tam vůbec nemělo být právě vůbec. No, teďko se snímám sama sebe, prostě normálně někam prdnu ten foťák a snímám sama sebe a pak prostě odejdu, vypnu to a to odcházení vystřihnu. Jenomže předtím mě snímá máma, já běžela ke kameře a máma to taky nestačila tak vypnout, takže je to zase tak za to nemůžu dát. A já říkám, ty učebnice jsem si sakra mohla dát pryč a tu tašku taky. Teďko říkám prostě, teďko už dávno nějakou dobu vím, všechno dám pryč, co tam nechci mít, dám pryč. A ten svetr byl nejspíš taky nějaký děrovaný, jestli to nebudu vidět, ale říkám to, protože to vím vlastně, co jsem měla na sobě. To si stejně takovýhle detaily pohledu. Kvalita kamery a kvalita zvuku, to zase, taky zase, to zase opět nemůžu. Tak, kolipa bodů z 10. Já bych si dala 8, protože bych si to ubrala za ten svetr a za to, jak se to tam válelo pak. Takže jako, kdybych měla na sobě něco jiného a kdyby se tam pak neválely ty učebnice a ta taška, tak bych to tam ještě mohla dát. Ale tak se to odviděli až teď. Aspoň mohl takhle být ten flashback. Vrátili jsme se. Tak říkám, takhle to ze začátku vypadalo, takhle obyčejně, žádný střih, nic takovýho. A říkám, bejvalo by to šlo, nebejt toho failu na konci. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se příště.